všechno má svůj příběh, svoji historii. A přesně tohle je příběh náš. Jsme Brno. FC Zbrojovka Brno. Fotbalový klub, který má v sobě mnoho. Klub, který hodně zažil, ale i protrpěl. Máme historii, máme tradici a jsme na to pyšní. V našich dresech se proháněly velké hvězdy českého i československého fotbalu. Máme se sebou skvělé fanoušky, kteří nás podporují po celé republice. Ale i přesto, že zrovna neprocházíme nejlepším obdobím, nesmíme se dívat jenom zpět. Protože tenhle příběh nebude o tom dívat se do minulosti, ale hledět dopředu. A nepřestaneme, dokud nezískáme to, pro co jsme přišli. Návrat mezi elitu. Brno, srdce Moravy. A nejkrásnější město, který znám. Máme tu Špilas, Petrov, Betelní koc, dobrý borce a výborné Škopek. A milujeme fotbal! Jsme hrdí na to, že jsme Brňáci a taky se tím rádi vytahujeme. Protože pokud nejsi z Brna, nemůžeš to nikdy pochopit. V Brně se rodíme s odhodláním a s touhou být úspěšní. Jsme zavázaní svýmu městu dělat dobrý jméno. Všichni společně. A teď je náš čas. Jsme odhodlaní, jsme neústupní, jsme nachystaní, abychom vítězili. Máme před sebou jasný cíl a nic jiného nás nezajímá. Protože tohle je začátek nový éry. My jsme nová Zbrojovka Brno. A naše mise právě teď začíná.